Dobrý den, nacházíme se v obci Dražovice, která se vyskytuje mezi Vyškovem a Brnem. Obec Dražovice má přibližně 940 obyvatel a jsme zde proto, aby jsme si ukázali, jakým způsobem se dá řešit čištění odpadních vod pomocí kořenové čistírny. Obec Dražovice má z historického pohledu jednotnou kanalizaci, to znamená, že odvádí na čistírnu odpadních vod dešťové vody a splaškové vody jednou jedinou trubkou, jediným potrubím. Nyní už se nacházíme v areálu čistírny odpadních vod, kde první takový objekt je tady toto, co je vedle nás, to je odlehčovací komora, která má za úkol odstranit nebo oddělit ty největší nebezpečné průtoky za dešťových situací. A má za úkol je oddělit tak, aby ta čistírna sama o sobě mohla fungovat bezproblémově, aby to nezatěžovalo, aby to nevyplavovalo. Navazující objekt, respektive veškeré komponenty z té čistírny, co jsou zde za mnou vidět, tak nesouvisí tak přímo s čisticím procesem, ale my jsme zde společně s několika výzkumnými organizacemi udělali vlastně z čistírny Dražovické jakýsi pilotní projekt, na kterém jsme si vyzkoušeli a učili jsme se a testovali jsme nové technologie, nové materiály, nové uspořádání, tak, aby ta čistírna vlastně postupně nebo obecně, aby tady tyto čistírny měly vyšší účinnost, než je to běžné z historického pohledu. Čistírna odpadních vod byla postavena v roce 99, ve stejném roce byla kolaudovaná a uvedená do zkušebního provozu. Zkušební provoz trval rok, takže od roku 2000 v ostrém provozu, takže se nejedná o žádnou moderní čistírnu. Na druhou stranu se zde skloubily vlastně ty moderní technologie tím, že jsme na čistírně realizovali několik výzkumných úkolů. Takže tato čistírna je zároveň natolik moderní, že v dnešní době vykazuje v podstatě ve srovnání s ostatníma kořenovýma čistírnama, vykazuje nejspíš nejlepší čistící účinnosti a nejlepší otokové parametry široko daleko, možná jenom v rámci České republiky se dá považovat vlastně za tu nejlépe fungující. Veškeré objekty, které si tady na začátku teď ukážeme, tak to jsou právě ty objekty, jsou to betonové bloky stavěné v tom 99. roce. Po technologické stránce celá ta čistírna je koncipována tak, že na kořenové čistírně se většinou nic nehýbe, nejsou tam žádné elektrospotřebiče, nejsou tam žádná dmychadla, kompresory, elektromotory. Není tam nic ve srovnání s tou složitější technologií, kterou představují klasické čistírny založené na aktivačním procesu. A tím, že se na této čistírně nic takového to nenachází, tak ona i po 20 letech v podstatě bezporuchově funguje kontinuálně do dnešní doby. Takže ani po 20 letech nevykazuje známky nějakého opotřebení, známky poškození nebo jakýkoliv náznak toho, že by měla dosluhovat. Na začátku 90. let byly budované kořenové čistírny jako podle takového mustru, takže vlastně veškeré tady tyto objekty, tak jak je vidíme zde, tak kdybychom se jeli podívat na další čistírny vybudované v té době, tak oni budou v podstatě podobné. Trošku s nadsázkou se dá říct, že jedna čistírna má zelené zábradlí na objektu, druhá má modré, ale ty stavební prvky jsou vlastně téměř vždy stejné konstrukce a od těch 90. let měly veškeré čistírny téměř stejné problémy. Stěžejní problém byl ten, že na začátku ta odlehčovací komora byla špatně navržená, špatně provozovaná, takže se postupně docházelo k tomu, že se vyplavoval kal z usazovací nádrže, kterou uvidíme kousek za mnou. A následně docházelo k tomu, že ten vyplavený kal ucpával filtry. V České republice tedy v minulosti neměly tyto čistiny moc chvalnou pověst, neměly
moc dobré výsledky v podstatě, ale v dnešní době už jsme se dostali odtokovými parametry na úroveň těch nejlepších dostupných technologií. Možná se dá říct, že jsme vlastně i tyto technologie překonali, protože jsme schopni pomocí kořenové čistírny, která je založena na tom přírodním procesu, kde se nic nehybe, není tam potřeba dotovat elektrickou energii do čistícího procesu. Takže jsme dosáhli stejných nejlepších výsledků za dlouhodobě udržitelné a poměrně levné a jednoduché údržby. Co se té technologie týče, tak kořenové čistírny jsou koncipované tak, že na začátku je potřeba z té vody oddělit husté věci, všechno, co přitéká v rámci kanalizačního systému. Tady tomu začátku se říká mechanické přečištění. Jeho součástí je lapák písku a usazovací nádrž. Lapák písku je tam jenom v situaci, kdy máme jednotnou kanalizaci. Pokud je čistírna zapojená na nové splaškové kanalizaci, kterou přitékají jenom vlastně splašky, to, co se spláchne ze záchodu z domácnosti, tak lapák písku tam do té sestavy vůbec nepatří. Tím pádem prvním objektem by byla usazovací nádrž, která má za úkol odseparovat, oddělit všechno tu je, všechno viditelné, co s tou vodou přitéká, a pustit dál na ten hlavní stupeň čistící, který představují filtrační pole, tak pustit na tyto pole vlastně natolik vyčištěnou vodu, která nebude způsobovat provozní problémy. V zahraničí i v České republice záleží na velikosti obce. Dá se uvažovat v té rovině, že místo usazovací nádrže se použije vícekomorový septik nebo anaerobní separátor, což je vlastně obdoba řešení, které se dají uplatňovat pro jednotlivé domácnosti. Takže ten septik, když se jedná o obec, která má velikost 100 obyvatel, 200 obyvatel, tak pro tuto obec se dá uvažovat s tím, že bude mít na začátku vícekomorový septik a za septikem přímo zapojené filtrační prostředí nebo filtry s vegetací nebo kořenové filtry, jak se tomu v zahraničí často nazývá. Tady vidíme na začátku teda takové objekty, které, jak už jsem zmiňoval, tak nevyžadují připojení elektrické energie. Jedná se o ručně stírané česle a navazující horizontální lapák písku štěrbinový. Tento objekt musí být podle velikosti obce obsluhovaný tak často, že obec, která má, dejme tomu, 100, 200, 300 obyvatel, vyžaduje, aby se česle s lapákem písku čistili přibližně dvakrát týdně. Tady se nacházíme na čistírně, která je původně projektovaná pro 800, dneska je zde 950 obyvatel připojených. A tady tyto velké průtoky vlastně vyžadují, aby ty česle byly shrabovány, stírány každý den. Takže obsluha na tuto čistírnu musí přijít jednou denně, když se nenachází nějaké deštivé období, nebo když se nevyskytuje deštivé období, které by vyžadovalo další údržbu, tak stačí jednou denně vlastně zhrábnout takovými hraběmi česle a tady tyto zhrabky nechat odvodnit. Po odvodnění se uskladní v kontejneru, následně se likvidují jako nebezpečný odpad. Lapák písku se provozuje tak, že v podstatě záleží na kvalitě komunikací, na kvalitě silnic, na intenzitě dešťových srážek, na intenzitě jarního tání. A v podstatě lapák písku má, jeho hlavním účelem je to, aby se z té odpadní vody oddělily částice, které jsou větší jak 2 mm. Všechny ty velké částice by měly zůstat tady v tom akumulačním prostoru a následně po jeho naplnění, po naplnění toho akumulačního prostoru, je potřeba, aby se ten písek uložil na nějakou plochu, odvodnil se a opět se potom může buď umístit do nějakého kontejneru a odvést na skládku nebezpečného odpadu, anebo se s ním dá pracovat jinak za dodržení takových specifických hygienických pravidel a požadavků. No, navazujícím objektem je štěrbinová usazovací nádrž.
která je vlastně koncipovaná jako takový průtočný žláb, na jehož dně je štěrbina. Ta štěrbina má za úkol to, že když v rámci toho průtočného prostoru sedimentuje nějaká částice, tak ona se postupně tou štěrbinou dostane do akumulačního prostoru, kde pomalu vyhnívá, dochází tam k jejímu rozkladu a k akumulaci do té doby, než se zavolá fekální vůz a než odveze kal, který se zde akumuluje na větší čistírnu, dejme tomu v nějaké větší aglomeraci u nějakého většího města. Případně, a takový je trend i v zahraničí, že se nikam ten kal neodváží, ale zpracovává se přímo tady na čistírně pomocí takové přirozené technologie, pomocí přirozeného odvodňování, pomocí vlastního kalového pole. Takže s tím kalem se nenakládá potom jako s odpadem, ale je možné si vlastně z toho kalu vytvořit vlastní produkt. Finálním produktem toho kalového hospodářství by měl být kompostovatelný substrát, který je možné použít potom v zemědělství na rekultivace, na zintenzivnění produkce nějaké zemědělské plodiny a takovéto specifické využití může mít. Ze štěrbinové usazovací nádrže odtéká odpadní voda už na kořenové filtry nebo na filtrační pole, které představují mělké jímky, mělké nádrže, izolované od podloží pomocí hydroizolace, kterou je nějaká gumová folie, ať je to kaučuk, nebo polyvinyl chloridové folie, nebo polyetylenové folie. Je to vždy nějaká folie, která zajišťuje to, aby se voda nedostala do podloží. Takže jímky jsou přibližně metr vysoké. Na tuto folii se nasypává štěrk, který by neměl obsahovat prachové částice. No a potom v rámci té metrové výšky vlastně povrch je urovnaný na vodorovnou úroveň tak, aby nikde se nevyskytovaly žádné louže, aby nikde nebyly případně suchá místa. A na tuto urovnanou plochu se v rámci té stavby vysází potom mokřadní vegetace o hustotě přibližně 3 až 5 rostlin na metr čtvereční. Po dvou letech ta vegetace vlastně zhoustne natolik, že vytváří takové prostředí mokřadní, které vypadá jako nějaký přirozený mokřad. Často na těch čistírnách v rámci vlastně celosvětového měřítka se vyskytují plevelné rostliny. Vyskytují se tam často nějaké nálety, se kterými se dá pracovat, dá se to řešit, dá se likvidovat a dá se z toho mokřadu udělat takové monokulturní, jednodruhové uspořádání. Na druhou stranu, ať nám vyroste na kořenové čistírně jakákoliv rostlina, tak pořád má podobnou funkci jako ta rostlina, kterou jsme tam vysázeli záměrně a cíleně. Rostliny a jejich funkce na kořenových čistírnách jsou takové, že jednak odebírají nějaké živiny z té odpadní vody, které přitékají s odpadní vodou, jednak vytváří jakýsi estetický prvek, jednak zajišťují mírnou dotaci kyslíku do odpadní vody, zajišťují lepší životní podmínky pro mikroorganismy, které odstraňují znečištění a rozkládají ho na jednodušší sloučeniny. Rostliny zároveň zajišťují intenzivnější výpar odpadní vody do atmosféry, takže teoreticky je možné navrhovat a provozovat čistírny tak, že dovedou vypařit veškerou odpadní vodu do atmosféry, takže na odtoku z čistírny není vůbec žádná voda. Odpadní voda, když je odseparovaná od těch nečistot, tak putuje dál do horizontálního filtru. V České republice se horizontální filtry používali, projektovali a provozovali od těch 90. let, zatímco v těch západních evropských zemích se používaly filtry vertikální. Tady to názvosloví pramení vlastně z toho stěžejního a z hlavního směru proudění odpadní vody. U horizontálních filtrů
protéká voda, dá se říct, zleva doprava ve vodorovném směru. Proto se jim říká horizontální, protože stěžejní proudění je v horizontálním směru. Vertikální filtry naopak většinou nechávají prokapávat vodu ve směru vertikálním, takže voda teče zhora směrem dolů k té hydroizolaci. Výška horizontálních filtrů i vertikálních je přibližně podobná. Liší se to uspořádáním distribučního potrubí a souvrstvím těch filtračních materiálů. Horizontální filtry jsou většinou tvořené jedným jediným materiálem filtračním. Vertikální filtry, tím, že voda prokapává směrem dolů, tak jsou tvořeny přibližně 4 vrstvami, které vlastně z této stavby z vertikálního filtru dělají složitější stavbu. Je to trošku složitější na realizaci, když se to musí postupně vrstvit. Zároveň na povrchu vertikálního filtru je soustava distribučního potrubí, před kterým je ještě distribuční šachta s vypouštěcím zařízením. Bez tady té šachty a bez toho vypouštěcího zařízení vertikální filtry nemůžou spolehlivě fungovat. Na druhou stranu, přes tady tyto složitosti, jsou vertikální filtry mnohem účinnější, vykazují výrazně lepší čistící účinnosti a v parametrech, které jsou běžně sledované, což jsou parametry BSK, HSK, nerozpuštěné látky a amoniakální dusík, vykazují vertikální filtry vlastně z pohledu technologického i ve srovnání s jinými technologiemi intenzivnějšími, dosahují, dá se říct, téměř nejlepších hodnot dlouhodobě a udržitelně. V zahraničí projektovali a provozovali tyto filtry již od začátku 90. let dlouhodobě spolehlivě. Například v Rakousku je dneska přibližně 6000 tady těch vertikálních filtrů. A my jsme se v České republice vydali tou cestou, že jsme stavěli primárně ty filtry horizontální. Tím, že horizontální filtry mají nižší účinnost oproti vertikálním, tak jsme se v České republice dostali do takového stádia, že horizontální filtry, respektive kořenové čistírny, se postupně dostávaly do útlumu, postupně se na ně vytvářel takový pohled, že tyto filtry nefungují, že kořenové čistírny jsou nefungující zařízení, jsou nespolehlivé a ve srovnání s konkurenčními technologiemi jsou ve všech pohledech na tom vlastně mnohem hůř. Takže v České republice jednu dobu, to bylo možná přelom tisíciletí, tak hrozilo, že se kořenové čistírny téměř zakážou realizovat, zakážou se jako nevhodná technologie v České republice. Nicméně nám se povedlo v rámci několika výzkumných úkolů, které jsme měli podpořeny grantovými agenturami, tak se nám podařilo objasnit vlastně ty zásadní rozdíly mezi horizontálníma a vertikálníma filtrama. Povedlo se nám odhalit takové technologické problémy vedoucí k tomu, proč vlastně ty kořenové čistírny v České republice nefungují. A dneska už to, co tady vidíme v otokové části, tak vlastně to zapojení vertikálních filtrů dělá z této technologie natolik spolehlivé zařízení, že dnes už jsou poměrně často zastoupené vertikální filtry v rámci toho technologického spektra. Zmiňoval jsem Rakousko. V Rakousku je tady toto procentuální zastoupení přibližně 30% vertikálních filtrů z vegetací. Zbytek jsou technologie založené právě na tom intenzivním čisticím procesu za podpory elektrické energie. Odtok z vertikálního filtru, jak sami vidíme, tak odpadní voda, která proteče vertikálním filtrem, tak vlastně proteče přibližně půlmetrovou vrstvou toho hlavního filtračního materiálu, kterým je praný písek. A tento praný písek zajistí, že se z té odpadní vody oddělí vlastně veškeré viditelné částice. Ta odpadní voda je průzračně čistá. Když se k ní přivoní, tak není cítit vůbec žádný zápach a kdyby
člověk nevěděl, že na začátku je to smradlavá, špinavá odpadní voda, tak se té vody možná i může napít. Teoreticky by se mu nic nemělo stát, ale já bych to asi nedoporučoval. Odpadní voda je natolik čistá, že za tím vertikálním filtrem by v podstatě už nemuselo být nic dalšího. Voda by mohla otékat přímo do potoku, do příkopu nebo do podloží, ale v České republice se většinou ještě dělá takové bezpečnostní zařízení nebo prvek. Většinou se staví poslední stupeň, kterým bývají stabilizační nádrže. Tady ty stabilizační nádrže jsou koncipované téměř jako rybníky. Jsou to vodní nádrže o nějaké specifické době zdržení. Jsou na to projekční pravidla, jaké objemy musí mít nádrž, aby dobře fungovala. Problémem těch nádrží je ten, že se jedná o otevřenou vodní nádrž, ve které jsou zbytkové koncentrace znečištění. A i kdyby tam bylo jedno jediné procento toho původního znečištění, tak tady toto jedno procento živin vlastně způsobuje to, že voda v těch otevřených nádržích se kazí, že eutrofizuje, že zezelená. Často se na hladině vytváří takový pokryv z drobných listečků. Na hladině se namnoží rostlina, která se jmenuje okřehek. A tato rostlina je vlastně jakýmsi indikátorem toho, že voda není toxická, že nevykazuje fekální příznaky a že je natolik čistá, že může vlastně putovat dále do té přírody nebo do krajiny.